Modernizace tramvaje z Liberce do Jablonce nad Nisou stále komplikuje dopravu na silnicích spojujících obě města. Část z nich je uzavřená, a to buď kompletně nebo částečně. Jedním z takových míst je ulice U Šamotky a ty práce tam pozdržela vlastně společnost ČEZ Distribuce. A podobným místem, kde dochází k pozdržení stavebních prací, je Kyselka. My se snažíme, aby v těch lokalitách jsme dokázali udržet alespoň nějakou dopravní obslužnost. To znamená, když společně se sítěři děláme přeložky nebo rekonstrukci a my do toho stavíme tu novou tramvaj, tak typicky třeba u té Kyselky jsme nikdy tu ulici nezavřeli natvrdo, ale vždycky jsme ji nechali v jednom pruhu jet, takže tam byly semafory, počkalo se, potom se popojelo. Samozřejmě nikoho to netěší, ale je to podstatně lepší, než by to bylo uzavřené zcela. Na místě je semafor, který dopravu řídí kyvadlově. I přes toto omezení je tady provoz vcelku plynulý. Delší kolony se netvoří. Modernizace tramvajové trati je jednou z největších a nejdůležitějších investic v oblasti dopravy v Libereckém kraji. Její cena dosahuje 1 miliardy korun. Po nové trati už měly tramvaje dávno jezdit, situace je ale úplně jiná. Důležité je určitě v úvodu si říci, že ta stavba se skládá celkem ze 128 stavebních objektů a z toho dalších 20 zajišťuje společnost ČEZ Distribuce. V danou chvíli se dá říci, že je stavba hotova z 80%. Nicméně jsou místa, kde stavební práce jsou pozdrženy a jsou nějaké stavební problémy. Navíc se tam v rámci toho tramvajového tělesa potkáváme s přeložkami kanalizace, ČEZ Distribuce tam má přeložky. No a to je právě ten důvod, proč se nám to spožďuje, protože tam čekáme v jedné lokalitě na přeložku ČEZu. Při posledním jednání zástupců dopravního podniku se společností ČEZ Distribuce vlastně došlo k dohodě, že by se měly stavební práce dokončit tak, aby se tramvaje rozjely do konce letošního roku. S tím by měla skončit i veškerá dopravní omezení. Uleví se zejména řidičům, kteří denně mezi oběma městy přejíždí, a také rezidentům, kterým stavba komplikuje třeba parkování u domů.